Jsem se tam na to vystrhal. Nevadí? Je hezky. Jsem chtěl, aby tam byla rozmazaná ruka, víš na tom. Hey, look at the ball in the mirror. It's a nerve on the head on the wall. Quick spinning meter. You don't care. Vosou to zaber. Máš ho dám? To není vosa, to je pestřenka. S postřenkou to zaber, prosím, že? To není totiž vosa, to je pestřenka.